Ještě před tímto videem, než shledáte to video, budu rád, když dáte nahoru sech a napíšete tam linovak.cz a kliknete si tady na in players. Ukážu, že to ty nově aktualizovali, bylo to dříve in people. A kliknete si tady na mě a kliknete tady na tři tečky a follow a potom díky tomu se budete pak moc připojit na mě do hry. A potom, až třeba pak budu online, tak se vám tady ukáže toto tlačítko a pak stačí kliknout na Join Game a budete pak moc být ve videu. A tak no, ok, užijte si video. Konečně slibovaný dárečky a nový katalog Koka. Tak jdeme do katalogu a máme tady nový gear a zároveň pet. Máme tady jenom na čas. Tadyhle. Jo, máme tady gear. Tadyhle nejdříve. To ještě nemám. Máme tady toto nový gear, což je nějaký nadšený Ferdinand, se jmenuje asi ten bík, nebo nevím. Nevím, jestli to je třeba anglicky. Takže tak, potom tadyhle by mělo být ještě, vím, že něco zdarma. To tady teďko nevidím. Ještě nějaký gír. Já se kouknu normálně na sebe. Tadyhle sebe. Jo. A měli bychom tady mít ještě jedno gear. To máme tadyhle toho buvola, a jasný. Ale já chci přece jen. Kde pak to bylo? Jo, samozřejmě. Nepočkat. Head. To bylo gear. Tady. Gear. Jdeme na kýr. Jo, to bylo tohle z toho, jasně, jo. A pak jinak tadyhle Jordi, no, na co jsem už natáčel. Jasně, chápu. No, potom tadyhle samozřejmě máme očekávaný, už konečně, tady free gift present, což tadyhle máme zdarma, tadyhle takový dáreček, který je na hlavu, akorát tento dáreček, když se ho potom rozbalíte, tak z toho budete mít pet, neboli věc na rameno, ale je škoda, že to nebude jako fakt i ten dárek na rameno, protože ten dárek je udělaný, že ho budete mít na hlavě, když si pak tam dáte edit avatar, což jako možná by spíš asi bylo lepší to dát spíš ten dárek jako na rameno a potom já to. No každopádně, jak je tady udělaný pet? Třeba tohle z toho bird size, na který už jsem natáčel video, o anglický video, jak to získat, ono to vůbec nejde získat, musíte tam dát kódek a tak no. No, takže abych si teda místo papa, tweet bird, Twitter ptáčku a dáme si tadyhle ten dárek a sice, nebo že by to měli vychytaný, že by to bylo spíš head. By mělo být počkat. Neck. Ne. Jo, tadyhle je to pet. Tadyhle se ten dárek, možná to je asi takhle udělaný, jako dobře. Ale wow, konečně to přidali, máme to tady jako pet. Ok. Tohle co už bude pro toto video všechno. Loučím se s váma a bye bye bye.